Dobré ráno, přátelé, dobré ranko, ahoj Gabčo, ahoj Michale, ahoj Gami, forte you kiloj, čus, nezapomeňte klikat srdíčka, přátelé, ahoj, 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 dobré ranko všem, ahoj, ahoj, ahoj. Jak jsme se vyspali, přátelé, krásné dobré ráno přeju. Čus, čus, ahoj Romane, nazdar. Dobře, tak to jsem rád, že jste se vyspali dobře, to jsem jenom rád. Tak, já jsem se na vás úplně těšil, čete. Já jsem se na vás těšil, čet. Protože není škola, aha, ahoj Michale, ahoj Mich. Ahoj, já bych si zahrál, ale mám chřipku, tak koukej, odpočívej, ne? Já včera spala ve škole a mraďuši tam chrápali a já nemohla usnout, hlavně učitelka chrápala. Vy spíte ve škole? Jako why not, jako vy fakt spíte ve škole? Já šel spát ve 4. Ahoj, čau Kelvine, čau Kevine, ahoj, ahoj. Čus, čus. To není možný, ne? Jste takhle spali ve škole, lol. Čus, čus, čus. Čauko, čauko. Večer, co večer? V půl pátý, jo, až. Ty vogo. A tu si takhle vzhůru, jo, už. Tu si takhle vzhůru, jo. Není možný, že byste byla takhle vzhůru. To je možný, aby si vzala takhle zrychle vzhůru. Čau, čau, ahoj, ahoj, dobré ráno všem. Nezapomeňte dávat lajky, čete. Já jsem se na vás těšil úplně nejvíc, čet. A měli jsme stávat v 6.30, jo. Ty brďo, v 6.30 si měl stávat, ty brďo, čau jsem větší, čauko, čauko. U nás prší, tady neprší, tady je akorát takový to polojasno, ale neprší tady, neprší vůbec. A dvakrát teplo taky, dal jsem zvoneček a like a odběr, děkuju. Děkuju za odběry. Jsem tady každý den pro vás, takže si to zasloužím. Klikejte lajky, zvonečky, hlavně tam klikejte tam ty srdíčka, jak tomu jsou. Přátelé. Lajky, odběry, sdílejte, prosím. Ale udělejte taky to velikánský sdílen, to je přesně tady, to přesně tohle to klikejte, přesně tohle to klikejte. Děkuju. Spasa. Lokete reprezent. Jaká šance si zahrát s tebou? Musíš vydržet, musíš se na tebe dostat řada hlavně. Hraju každý den, hraju normálně s chatem. Kolikrát jsem tady, třikrát denně, takže musíš mít tu šanci se mnou. Musíš mít tu šanci a musíš mít hlavně trpělivost a být aktivní v chatu, abych si tě vůbec všimnul. Já to klikám hodně, jo, to je dobře, to klikáš, to je dobře. Jenom dobře to je. Pa. Můžu s sebou Fonko, jo, můžeš. Tadyáši, ahoj, dobré ráno i tobě. Krásné, dobré ránko. Já mám sice chřipku, ale i tak hraju. A neměl by si spíš ležet v posteli, typu, než tady jec, budou dneska nějaký hlavy, nevím. Ale no tak, Gabčo, no tak, co to je za tu vulgaritu, co to je tady za tu vulgaritku? Ty. Subsk...
subscribe, please. Ty vole, tak vyspělete jaký sprostěrně tady na mě jdete, borci, jaký sprostěrně na mě jdete, jo, ty vole. Že se nestydíte, že se nestydíte. Dám si solíčko na rozehrání, dám si solíčko na rozehrání. Hello, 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 hello. Hello. Hello, nejde to ten čusík hello. Však reálně tu je víc holek než kluků. Ne, není. Jako proč myslíš, že to je reálně víc holek než kluků? Čau traku, čauku. Trucker, jo, trucker. Proč myslíš, že tady je víc holek než kluků? Já se pojím trávat lajky za ty odběry se zvonečkem, jo. Subscribe, ink, ring. Gangstačevo. Pšš. Vy hrajete Zero Buildy. Ano, hraju tady Yashi Zero Buildy. Samozřejmě hraju ty Zero Buildy. Hero Vircast. Hello, hello. Hello, my friend. Hello. Čau, Supermane. Máme tady Supermana. Přidej si mě, please. Napiš vykřičík Nick. Jdeme se projít. Běž. Tak si mi request. Dostal si úroveň 1, kamaráde. Dostal si úroveň 1. Přidáš si mě? Ano, přidám. Až budu blbíčko, tak si přidám. Nezapajte tam ty zvonečky. Já zase se to buglu, kámo. Zase máme bugly. Tak. Napiš. Tak. Zapomeňte tam klikat ty zvonečky. Já jsem Angličan, ale ještě nevím, proč píšu česky. Jo, ty jsi Angličan a píšeš česky. OK, dobře. Ti budu věřit, až já budu prezidentem, kámo. Jdeš, Fonko, najdu Fonko. Já už ho hraju, kámo. Čau, Maty, cucu. Maty jedna, vítej. Tak, šup sem, já jsem Jakub Dux. Jo. A já jsem prezident, hele. Já jdu se stejným gliderem, vidíš to? Počkej, proč já se chodit ty? Tak jim si to pročkat. Já trošku, kámo. Kámo mě zabije bot, kámo, děláš si prdel. Čau, Lukáši, ahoj. Ne, já jsem prezident, ahoj. Bude záznam, ano, záznamy jsou každý, záznamy jsou furt. Nezapomeňte klikat lajky, nezapomeňte klikat ty srdíčka, hvězdičky a tak dále. Čiže toto není možný, kámo. Ty hraješ Zero Buildy, ano Lukáši, hraju Zero Buildy, jsi na YouTube, ano na YouTube jsem. Nezapomeňte klikat lajky, přátelé, nezapomeňte sdílet. Čauko, ahoj, aký máš PC? Dobrý, mám PC. To nazdělaj do... Každopádně přeju dobré ráno, zahraju pak určitě. Já
Jakub Dux. Čau Melíšku, nazdar. Čauku, zahraju příští hru, jdu se vysprchovat. Ty se jdeš vysprchovat, takhle ty si ráno sprchuješ, jo? Cí králo, jak dlouho hraješ Funo? Od Betty hraju Funo. Jenom aby se to věděli, co se tady... Jenom aby... Díku za odběr, kámo. Díky. Za odběr, kámo, za zvonečkem. Každopádně, přednostně beru vždycky členy, jo? Vždycky členy beru vždycky přednostně, abyste věděli, co jste tady noví. Abyste věděli, že přednostně beru YouTube členy. Ty jsou pro mě number one, na prvním místě prostě. Členové. Předplatitelé jsou vždycky na prvním místě. Čau. Já taky a dávám studenou. Taky si dáváš si mimo toho studenou sprchu, ty si dáváš studenou sprchu, jo? What the f? Leoreola, do té reola, dobře. To jsou neky, kámo, jo. Mám nový boty, nice, dobré ráno, Aitaresko. Dobré ránko, jak jsme se vyspinkali. Ukáši hraju zima, co jsou na YouTube. Kumi? Asi si jistý, že jsi napsal Pumy se správným i na konci? Dobře ráno bro. Dobře ráno bro. Okay. Dobře, máš tam... Jakou tam hratelka nebo něco? Jo, to je ten Leonardo, jak on se jmenuje. Kdy bude další stream? Ronaldo. Proč se vždycky ptáte, kdy bude další stream, boha. Teď jsem začal streamovat. Jamo. Jaký hlouposti, anebo odpovědět. Čau sucháči, čauko, dobré ránko ti přeju. Jsou toho dívám na televizi normálně, už to hraní, normálně se koukám na televizi normálně. No. Čau skrepy, ahoj. Já stanu 5 hodin a jdu si dát studenou sprchu. Ty stáváš v 5 hodin a dáváš si studenou sprchu, jo. Tak to si dobrý frér, kamaráde. Jsem páčka, že nedávno jsem se spal dlouhé, kde mě zahrál na kompu. Ten stream není furt, nemá full screen. Ne, streamu na short. Co? Hej. Teď ti říkám Lukáši, že hrajou jenom zrovna, co jsou na YouTube. Čau Petře, ahoj, čauko. Dobré ráno, čilec. Jojo, čilec. Nezapomeňte tam klikat ty srdíčka, jo? Čau Bubo, ahoj, Bubíku. Čauko. Dobré ráno ti přeju taky. Čau Ozi, čauko. Tak. Hello Ronaldo, já ti vůbec nerozumím. Dáme Funo, já co... Tamo. Já nevím, co jdeš dělat ty, ale já už to furt nedávno hraju, ale. Já nevím, co děláš ty, ale já už to furt nedávno hraju. Budeš dneska večer hrát, hele nevím, jestli budu večer hrát, kámo, nevím. Jsem tady ráno a budu tady možná odpoledne, ale určitě tady nebudu večer. Čus, čau XDDD, čau, já jsem tady dlouho nebyl na streamu, no nebyl jsem tady dlouho na streamu, no nebyl no. Jdeš rád se mnou? Však já hraju s každým, kámo. Můžu s vámi zahrát Alexi Kováčik, zdravíčko. Nějaký borec zabiják mi dává i nějaký Fortnite. Gusto, musíš mi poslat request, kámo. Jsem tu nový, to je skvělý, dobře, to je dobře, že jsi nový. Dobrý. Já už nehraju Fortnite, to nevadí, že nehraju Fortnite.
A taky nehraju Fortnite. Víš jak se jmenuji ve Fono? Hele, Ozíčku, nevím jak se jmenuješ ve Fono. Já mám tolik lidí ve Fono, že nevím, kámo. Tohle se to netuším. Čau Davide. Čau. Mám se tak nějak normálně. Zase mi to zklamalo. Já hraju už od pěti let. Já by tím bych si moc ani nechlubil, kamaráde. Můj bracha taky hraje od 5 let a je to hrůza. Závislák. Jako tím bych si upřímně nechlubil. Petr lol. Okej. Okay. Potřebuje mi hrozat, ty vole. Já tě potkávám každý den, no vidíš to? Čau. To nic není do prkínka. Simon, tak zahrajeme. Tak hraju s každým a nezapomeňte klikat tam ty srdíčka, jo? Co máte po stranách. Jo. Klidně. Ty jsi dělal srandu, ne? Ty jsi řekl, že bude brzo ráno stream. Čau Vider. Kámo, teď si dneska asi ti, teď si mě neskutečně pobavil, kámo. Hadáme. Už se krásně pobavil, děkuju. Udělal jsem den krásnější, příjemnější. On si váží, myslím, že budu stávat ve 3 ráno, abych zapnul stream. Jsi blázínek. To se nic se stalo. OK. Nejenom, že Adam Hraváček si myslel, že budu vstávat brzo ráno, abych zapl stream, víš jak. On si myslel, že budu vstávat tak nějak brzo ráno. OK. Jsem dal 56 na 200 metrů do skoupu na MSR-kem. Jaj. A nám, padlej za myč. Oci, nespomeň to mě. Nemůžu dát stream i večer, kámo. Do. Já do pondělí nebudu na fonu, já jsem na velikonoční dovolený. A jde si na dovolený, povídej, jde si na dovolený.
Fede, pak jsem na dovolený, nezapomeň dávat lajky a nezapomeň ty klipy tam ty srdíčko, brco. Terko, hraješ Fono, Terko hraje Fortnite. Jo, v Liberci si jo, okej. Okay. Tak to potom jo. Není já nějaký chatě s kámošema. Okej, okay. Poslal jsem ti frienda Alex. Já vím, potom ti přijmu. Potom ti ho přijmu. Proč jdeme úplně do prčic, kámo? Proč jdeme sem úplně do řiť? Jdeme úplně na konec mapy, kámo. Sedněte do auta. Sedni do auta. Sedni jako do auta, jdem. Jdeme trošičku. Bude to trošku bolet. Nebojte se, já jsem profesionální řidič. Se mnou se nestratíte, přátelé. Freddy, ahoj. Kámo, se mnou se chce zahrát kámo spousta lidí. Já plní inventář, to není kámo. Ta trama se... Vole. Víme. Ty vole, se tam, se mi tam glitchnul kámo v obrazovce kámo. Zakazu týpci, bacha, bacha. Jeba, dobře, Jirko, co pak, ou. Oh. Můžu sypat, please? Ty chceš, jak to? Jak chceš sypat? Čám přijmout, kámo. Ne, dávej mi ty invitey, kámo. Big. Rezervovat místo, nemůžeš si rezervovat místo, kámo. Musíš počkat, až se na tebe dostane řada, kámo. A nedávejte mi invite, když vidíte, že hrajeme. No vidíš to, zdravě, no vidíš to. Dostane řada.
A nezapomeňte tam klikat ty srdíčka, bez práce nejsou koláče, přátelé. Čau, já už musím končit, tak ahoj. Nevím, co to je okčit. To je translátor, prosím vás, na této slovo okčit. Co to je okčit? A ty ty ročitu, co to je okčit? Končit. Nevím, co to je okčit. To slovičko občas by mě docela zajímalo, co to jako znamená, nebo je, nebo... Třeba končit. Jo no, můžu teda, uvidíme. Končit. Končit, musíš psát, musíš nám psát, chámo, česky. Jo, přesně takhle to klikejte, přesně to, to jsem po vás chtěl, abyste klikali. Já se můžu dívat živě, kolik máš, přesně. Čau Rando, ahoj. Končí znamená okčit. Tady ten chat je Made in CSK. Někdy jo, někdy ne. Někdy. XDD, ahoj Natálie, ahoj. Já třeba nějaký lepší AR-ko do psí. Já jdu s Tomiganem, jsem panově Tomigan. Jak to? Kolikrát mi to ještě napíšete, ty vůbec? Já se z toho zvencnu. Máš jak nedlíčkovou polívku? Ano, mám. Ano. Pokusím se. Zaraz každým, ale buďte aktivní v chatu. Já jsem si ubral HPčka. Mě nám nebaví, kámo. Proč se na to ptáte každý den, kámo, furt? Celý den se na to ptáte, celý den, kámo, celý den. Se na to ptáte od rána do večera. Mám se furt stejně. Na hovínko. Koukám, že Elitmaty píše o sobě. Krásná práce, Maty. My to nepotřebuje o tobě vědět. Maty. Proč o takhle o sobě ošklivě mluvíš? Čau Ivody, čus. Mám tady sápe čeká u sebe. Kde jsi?
Jeba, stává se, když se přišla někdo, že bo, no jo, to je pravda, to je přiznání, víš co, přiznání je polehčující okolnost. On se přiznal, on se nám přiznal, borec, že to. Já my za to soudit nebudeme, my ho za to nebudeme soudit. To mi dal goldy, ty vole, já jsem chudák bez goldíčku, a mi to bude poslední věc, co jsem tady chtěl. Bo. Proč tu stream mám na výšku, jde to někdo sledovat na šířku? Ne. Už jsi někdy viděl short videjka na to na šířku, na drané? Tak jsou tady týpci, jo, to já skoro tady je. Týpek je dáme trošku glitchly. Bacha, na střeše. Nahoře, dole. Já mám goly na to, abych to upgradenul. Po té dozony. Čus, čau. Ahoj Venco, ahoj. Ještě jsou proti nám tři. Týmy. Hráči. Co hrá, nevím, dobrý. Pár hlav jsem zadal. Mě ty počkej. Ten člověk, ten, jak nám utek. Bude tady ve křoji. Co ví, ahoj, borci, čauko, dobré ránko všem, bacha, u mě. Já vím kde je, kámo, GG, Jirko. Dobré ráno, ahoj, jak se to vezme, hodně práce, ono, co ty. Tak dá se to, kolik jsem měl, kámo, to. 11 kg jsem měl, 2 asistence jsem měl, kolik jste měli vy? 7. 7, ok. Tak to dobrý, čus, i GG Jirko, přesně tak, GG. Dobrá práce, přátelé, dobrá práce. Tady to byla první hra, přátelé, tohle se byla naše první hra. Já jsem dostal nějakou hružičku, čete?
Napište mi do chatu, jestli si takovou růžičku dostali taky. Nice, já se mám dobře ven. A vy se mají dobře. Čau čau. Čau čau čau. Čau čau. Já si uložím klipy, pokud to půjde, tak je uložím klipy, ať máme co dělat zase. Dejte mi vteřinku, přátelé, já si uložím jenom klipy. Klikejte mi tam ty srdíčka, mi tam prosím vás klikejte, děkuji. Tak, tohle si uložíme, tohle se taky uložíme. Tohle se taky uložíme. Tohle si uložíme a... Tak, já taky. To je za splnění úkolu Rise of the Midas, fakt? Aha, tak to jsem nevěděl, tak díky za informaci. Tak kdo mi tady všechno dává invite, ty vole? Ty vlastně to je strašný moc, ty vole, to je vlá, vy jste se mne zbláznili, ty vogo. Ty vogo, já nemůžu všechny vzít, vy jste se zbláznili, čete. Kámo, co to je? Já si připadám jak nějaký velikánský streamer, kámo, co má na streamech 2 miliony lidí, kámo. Let's go. Borče, líb mi tu hru, prosím tě, děkuji. Like. Co to je, kolik requestů to join? Vole, ranec, kámo, já si připadám jako vole, jak nějaký obrovský streamer, kámo, kdybych měl streamech 2 miliony lidí, kámo. Už stop invite boards. Už nedávejte invitey. Nedávejte mi invitey. Ty to lívni prosím tě, jinak ti vyhodím, kámo. Ty zabijáku. Já už to lívu. Klikejte to tam, zabiják, lívni to přesně. Sis miliona, čau Jožo. Čau, krásy, dobré Janko. Máš tam ozvěnu, kamaráde, jsi sluchátka. Čus, ahoj, dobré ránko, přátelé. Dobré ráno, chat, ahoj. Dejte tady, přátelé, děkuji, thank you so much, boys, thank you. Please subscribe me, please. And buy membership. A zahraješ jednu se mnou po téhle hře. Uvidíme, Péťo, uvidíme. Já uvidím, s kolika lidma se stihnu zahrát. Je tady vás tady strašně moc, přátelé, jako já to nestíhám. Jakou kytičku si dostal? Takovou růžovou jsem dostal kytičku. Já nevím, co jsem to dostal. Jakou kytičku jsem dostal? Na zafuku budu mít, to je celý battle pass. Proč neděláš merch i pro kluky? Jaký merch pro kluky? Já žádný merch nemám. Zkusím se k vám dostat do hry. No, uvidíme. Nezapomeňte klikat ty srdíčka, lajky, zvonečky a tak dále. Spása. Oh my god. Čau, Mangorek, čauko. Bombrausk. Čus. Čus. Ukaž mapu. Neukážu. Stream snipe se řeší permabanem, jo? Takže asi tak nějak. Ale dal jsem like už dávno, nice, to je dobře. Čete, víte, co se mi dneska v noci stalo, chat? Stal jsem velikánský babíčko, čete. Ahoj, Rámku, ahoj. Znáte ten pocit, když jdete v noci na záchod a zakopnete voroh postele? Ono. Tak to se mi stalo mně a já jsem si urval kus nechtu, kámo. Tak si můžete říct, jak jsem řval asi. Teď to mám zavázaný, kámo. Nemůžu chodit.
Dokedy, co kedy má hráš, Arau Arame. Do 10:30 tady budu možná. Mám poslat 500 korun, posi kámo, kolik chceš kámo, to je na tobě. A nepiš to tady rovnou konej. Když někdo něco chce poslat, to pošle hned a ne za týden. Děkuju za odběry, thank you so much. A Josef Horák nám dal odběr se zvonečkem. Josef, děkujeme za odběr se zvonečkem, děkujeme Josefku. Přejeme ti krásný prázdný, ti přejeme. Ahoj, ahoj. Koupil jsem rokovnice. No to je dobře, protože já nemám goldy na to. To je dobře. Typni si, kolik mám goldů, kámo. Reálně. 30. 400 goldů mám. Já reálně nemám ani ty upgradey. Tyjo, to je brkovnic, ty jste se šílenci. Zahraješ kolem půl čtvrtý, Naruto hraju s každým. Díky, Gymnázium Karáň, děkujeme za subscribe, díky. A Mr. Potřítko M nám dal odběr se zvonečkem, děkujeme, ahoj, dobré ráno. Děkujeme za odběr. A všem zdravím Gymnázium Karáň. Zeptám se tady pana Gymnázium Karaň. Nemáte v Karani takovou tu úzkou uličku náhodou? Skoč ve Fortnite. Kam mám skočit ve Fortniteu? Lukáš Zugr, zahraješ si se mnou potom, nepíšeš se this, tak se nepíše, ale píšeš se když, g, k, d, i, ž, ok. Takhle se píše když, já ti tady ukážu, jak se píše když, jo, tady máš takhle se píše kámo když. Takhle se píše když kámo, jenom abys to věděl. Lekce českého jazyka. Já ti naučím kámo pravopis, jestli chceš. Já ti budu učit, asi budeš. Na základce jsem měl jedničky z češtiny, že jako v pohodě. Tak sbírej za té vejce. Jo, to je pravda, dobrý nápad, dobrý point, kámo, dobrý point. To je dobrý point, hele. Už jdu. Počkejte, tam se rozjíždět druhlu, já sbírám goly, kluci, já sbírám goly. Dobrý, mě počkáme. Jo, spíru, chill. Jsem nazbíral nějaký goly, já nemám málo goldů, víš. Jdeme do fancy, kluci. To je do fancy. Dávám palec nahoru, děkuji. Každopádně Gymnázium Karaň, není u vás taková ta úzká ulička? Jestli nepletu s Prahou třeba. Jestli nejlepší, Jirko, nevím, já bych si dal aj poslat 2 eura, ale nejde mi to přes toho operátora. Ahoj holky na pokec. Holky na pokec. Holky jsou tady v chatu, ale jestli s tebou pokecaj, to já nevím, jestli s tebou hodí řeč nějakou. To se jich musíš zeptat, jestli s tebou hodí nějakou řeč.
Čau Romane, nazdár. Čauko, čauko, krásný odpoledne. To dobrý odpoledne, ty vole. Ne, přeskočili v oběd a už je odpoledne, čete. No, už jsme přeskočili jenom v oběd. Dobrý odpoledne, čete. Drha. Katovka. Takže to tam je gymnázium Garant, ta úzká ulička. Takže mám pravdu. Já jsem tam když si dávno byl právě, já nevím, jestli to byl v Praze, nebo to jsi... No, tady u mě tady rebootou, tady u mě rebootou. To je bídák. Týpek mi utek. Včera jsem si dokonce toho... Oh. Je tam. Utíkej káčo, utíkej, honí tě Jirka, divoký, honí tě Jirka, divoký, zahrajem si zpísnik. Broskva 7, co nemám mik, nevadí, nemáš mikrofon. Jak se jmenuješ ve Fortnite, napište si výkřičník Nick, ahoj, papa, mate, čouko, krásně, dobré, jako nezapomeňte dávat lajky, nezapomeňte sdílet streamy a nezapomeňte si dát zvoneček. A tam vám nutím žádný streameček, jsem tady každý den, akorát zítra budu mít day off. Zítra bude čete day off, čete, jo, počítej s tím, že budu mít day off. Dobré. Tady bedna. Jsem tu novej, ahoj. Jsem novej. Nevadí, my tady lidi... Máme všechny rádi, takže my jsme tady taková ta family friendly komunita, víš? Jsme tady hodně family friendly, takže v pohodička. Nemáme rádi toxický lidi. Toxický lidi rovnou banujeme. Nemáte tak brokovnicu, jestli chcete, kluci. Nemáte nějaký lepší AR? Jo, vajíčko tady je, někdo mi označoval, to je daleko, kámo, se nebudu sadky. Jo, ten typek. Děkuju za lajky, děkuju. Nezapomeňte klikat tam. Nezapomeňte klikat ty srdíčka tam. Kurva, korunka, kde? Ne. Hraješ dobře, nehraju dobře, hraju špatně, kámo. Já trénuju na Zero Build. Road to Unreal Zero Build solo, víš, trénuju. Tady mě kluci mi tady doučujou, víš, kluci mi doučujou, abych měl dobrý aim. Kluci mě tady trénujou. Jmenuji se Tom, Horse 13, OK. Tady je ten zapek. Čau Štěpáne, ahoj. Našel jsem ho. 3 NPCčka. Co ti dobré ranko, ti přeju krásné, dobré. Peťo, tam je lidí, kámo, tam jsou. Knop dostal na nějakých 123 metrů. No. Co jsem dobrý, nejsem dobrý, či ne, čau Skadeku, ahoj. Ahoj, kýborci. Jak jsme se tady všichni, jak jsme se vyspili, hej, tady je kámo, lama, kámo, tady je lamička. Má
Aněla ma tady čete. Jo, jinak vám řeknu takový, seš dobrý, nejsem. Řeknu vám tady jeden takový point. Doporučuji, neberte si medkity, když berte jim banány, neberte medkity, protože banán je mnohem lepší. Ono je jasný, že vám to dá instantně vám to dá jakoby jenom 50 HPček, ale pak vám to bude postupně healovat. Po třech HPčkách vám to bude postupně healovat až do stovky. Jo, doporučuji, berte si banány. Hej, Lukáši, jaký máš nick? Napiš si vykřičík nick a pokud nevíš, jaký mám nick, podívej se do publicku streamu. Tam jsou týpci. Tam týpek se tam dobře nějak vysekal, ne to neumí řídit, tvorec. To 16. No. Já mám trošku tu sniperku v paži, ale jakože víš jak, musím hodně trénovat s tou sniperkou. Potřebuji dávat jakoby ty jedničky furt, víš, jako ono to je těžký, tady s tím skoupíkem se někam trefit. Zahraješ si spolu, já chynu, uvidíme. Jak to budeme stíhat? Jak to budeme stíhat, hele? A tady si mě, Štěpán, voříšku, hele, moc si tě nepomínáš, nějak si tě nevybavuju, hele, Štěpánku, nevybavuju si tě. Já tady mám na streamu hodně Štěpánů, takže já si tě nemůžu si jakoby všechny, jakoby pamatovat, pojďte do toho, na ten ostrov. Ty jsi hrozně dobrý, kačere, nejsem dobrý kámo, nejsem. A jestli vás můžu poprosit, klikejte mi tam ty srdíčka, děkuji, to jsou lajky jako na TikToku. Zvedáme. Přesně tohle jsem chtěl, abyste klikali. Všichni klikejte ty srdíčka, všichni prosím vás klikejte. Všichni. A baví se s Flint, no samozřejmě se s ním bavíme, hrajeme spolu. Pořád. Už klikám autoci kukr, OK. Má někdo náboje do AKčka? Nám. Čete, můžete mít u sebe někoho hodně banánů, kámo, mám 4 banány u sebe. Já si dám jiný scope na tady tu sniperku. Tam si svůj štrkáč. A můžu dát i tady takový ten malinký scopeíček, se na tady to můžu dát. A tak nějak tu redukci na to můžu šoupnout ještě. Tak dobrý. Thank you, děkuju. Jirko, co budeš mít k obědu? Nevím, co budu mít k obědu, nevím. To ještě nevím. Zahraješ si potom teda, a Lukáši, uvidím, jak to budeme stíhat, když tak tady bude ještě odpoledne potom, kluci, ještě odpoledne tady budu potom. Markus, je Sabíku, ahoj. Nezapomeňte si dát odběr se zvonečkem a mít tam označený vše, aby vám to neuniklo. Jo, nezapomeňte, že tady budu od 15, mezi 15 a půl čtvrtou tady budu určit, jo. Jdu sem sápci. Tam je tábek, kde je tam, já jdu pro nás, já jdu rašnout tam. Tady rašnout typka, jo, rašnout typka, jo. Tady má dobrý aim. Tady je typeček, utíká, já ho zkusím sundat. Je nás před.
Kámo, tam oni překvapili, kámo, oni byli schovaný. Oni byli schovaný borci, kámo. Oni byli normálně schovaný. Je to jen co možný, oni byli normálně schovaný, čete. Budeme je schovaný, ty vole. Kámo, co to je za teammatey? Ten borec jenom kempí, no jo no. Hej, tady tu taktiku jsem ještě, kámo, neviděl u nikoho, aby prostě... On běžel a najednou tam by vyskočili všichni, kámo, no mě na to vyskočili všichni. Bacha, jsou tam, bacha. Mám dobrý manévry. Kdy uděláš giveaway? Giveaway je tady za 100 lajků. Jau. Giveaway dělám za 100 lajků na streamu. Děláš si mě, musíš mi potom poslat request Karan, gymnázium Karan. Ajaj. Já vám nevím, jak vám můžu. Mohu se potom přidat. Musíš jít na YouTube. Já nemám bez žádný náboj, já nemám nic. Já jsem úplně vrytí. Spálil jsem se, no to mě mrzí, že jsi se spálil, já jsem se spálil taky, kámo, teďkonc. Mě týpci mi tady dobře vybejtili, mě tady týpci dobře, nabejtili, kámo. Úplně neskutečně mi tady nabejtili borce, ty vogo. Neskutečně nabejtili. Budu jen získávat za aktivitu v chatu, přesně tak. Kolik nás ještě žije? Žádné. Vedle máš nábor do smetek. To není brokovnice, kámo. To je. Kde jsou náboje do semberka? Tady nevidím náboje do semberky, kámo. Na tebe. Nevidím, nejsou tady žádnou zelení ani náboje, kámo. Ani náboje nejsou. No, tak to jsem asi takzvaně v prtínku. Dva.
Čem máš like? Tyba, tam je moc těch lidí na mě. Dáš to? Nevím, kámo, jsem tady sám na ně. Slabá jenom. No jová, ale já jsem bez nemůj, kámo. Jenom jeden, kámo. Ne, dva nejsou, kámo. Jo, co? Huuu, jsem to... Jsem vás ještě potáhl, kámo, jsem to kráčenul. Nejlepší klač, kámo. Milion ještě ne, ty vole. Kámo, čete, tak to jsem nejvíc zahrál. GG, Jirko, kámo, let's go. To bylo dobrý, kámo. Překně, co jsem říkal. No, měl jsi pravdu s Kedeku, no, měl jsi s Kedeku pravdu, no, ty vole. Kluci, díky. Byl jsi skvělý. Kámo, dostali, borci dostali ven, kámo. Jsem si Karani, už jsem si tě přidal, kámo. Karani jsem si přidal. Pana Karani jsem si přidal. GG pěkně. Jsi nejlepší, nejsem, kámo, nejlepší. Vy jste nejlepší, kámo. Vy jste nejlepší. Furt říkáte, že já jsem nejlepší, nejsem. Já složím klipy, moment, kluci, moment. Tak. Čau Bambus. Já se jmenuji Jirka 2012 GTA a poslal jsme request. Nějaká bros... Jo, to je ten typek, co mi tam říkal, ten broskva, to už asi něco pamatuju, ale... Ne. Tebe tady nevidím, kamaráde, Tebe tady vůbec nevidím, tohle jsem přístroj. Čau, snipe, čuš, můžeš zahrát, musíš počkat, protože tebe je spousta lidí. Když si podíváš, kolik mi tady píše lidí, co si chtějí zahrát, tak je toho max, je to hodně, kámo. Je to hodně. Ty krávo, kolik... Haló? Slyšíme se? Jo, dobrý, slyším. Čus. Ty vás tady, kolik vás tady posílá, já nestíhám, nemůžu ani kliknout na to, ty kolik vás tady posílá. Ty krásy, jste se zbláznil, já si připadám, jako kdyby to byl nějaký mega streamer, já. Skvělý. Ty krávo. Tak ty máš rýmičku, kamaráde. To je GG, no. Jinak na YouTube je novinka, přátelé, že můžu dělat short videa pouze pro předplatitele. Tak můžem potom... Ale uvidíme, já teď tak budu odpoledne, kámo. Když se na tebe nedostane Adame, tak se zahrajete potom, když tak odpoledne. Nezapomeňte klikat ty srdíčka tam, jo, srdíčka tam klikejte. Potom dotáhne nový lidi, jsou tady ještě ty lidi, co tady byli předtím, ten Kadaň, Gymnázium Kadaň. Asi ne, budou tady už asi. No, uvidíme. Leonardo. A taky budu dělat stream, budu třeba den hrát jenom se členama, jo? Tak dále, čet. Nezapomněl dát srdíčka na TikToku, na YouTube, like. Budem parat, ruším.
Zase zavčasu dozvíš. A pokud by si sledoval stream, tak víš, kam padáme. Hádám, že sám. A hádáš to správně. Hádáš to správně. Kdy budeš potom streamovat. Markusy, odpoledne. Jsem říkal mezi 3:30 a 4:00, kámo. Doporučuji vždycky vyčistit si uši. A jdeme na to. Protáhnu si prsty a jdu na to. Jsem vám to klas, zahraješ si se mnou potom. Hele, Gymnázium Karan určitě zahrajeme. Jak říkám, na koho se nedostane do zahrát si potom odpoledne. Buďte tady mezi prvníma, každopádně. Jirko, můžu se zeptat, jak se pak koupí členství, já se zeptám mamky. Doma dole, máš, mají koupit členství, doma dole. Klikneš si na ten dolárek, na ten dolar si klikneš, Terko, a tam máš potom to, koupit členství. A jde to přes mobilní operátora, takže nepotřebuješ kreditní karty, už si to říkám milionkrát. Pokud mě chcete podpořit, nepotřebujete kreditní, na YouTube kreditní karty nepotřebujete. Tady vám stačí jenom mobil a mobilní operátor, nic víc nepotřebujete. A když si koupíte členství přes mobilní operátora, tak vám to nestrhává měsíčně peníze. Je to jenom jednorázovka. Nemám úplně parání lendy. Musel jsem odejít, to nevadí, zahrám odpoledne, zahrám odpoledne, když o nic nejde, kam. Banánek. Kamarád mi v hausu není nic. Víš, proč mě to by nevyhledalo? Nevím, proč si to nevyhledalo. Asi mám možná plnej ten už friend request, kámo. Protože ti to asi nevyhledalo. Ty vole, ten je mega cáků. Je no. Chcete někdo blasky? No. Ani ne. Zajdem si prosím, musíš počkat. Ale kde jsou ty čestky? No schovaný všude možný, já nevím taky. Kamu? U mě? Dead. Čau Rashforde, ahoj ahoj. All good. Nerkuka na Alkána. Cože? Nerkuka na Alkána. I já. Kámo, minulou hru jsem dal krásný klač, tyjo, to se mi líbilo, tyjo, to se mi hodně líbilo, kámo, jsem úplně nervózní. Je ta bedna tady, že vždycky běhají bedny, já vůbec nevím, kde jsou tyjo, ty bedny, kámo. Právě, tady jsou mega dobře schovaný. Jo, Epic si dává záleží, Aliáši, čau, ahoj, ahoj. Lukáši, nevím tu request. Dead. Dead. Triple kill, hoši. Kvadra kill. Easy. No tak když jsou tady boti, tak se nedivím kam. To je Deagle novej. Deagle není ještě ve hře. Já. Já ho mám. Okay. Jo, tak to nehraju tady tu ptákovinu. To je o ničom. Ok, ok. Takže Teresko, opravdu nepotřebuješ tady kreditní kartu na to. Já budu hrát Deagle tu hru. Jdeme do fancy, jdeme fancy, jo, kluci. Já vůbec tak nemám goly na to, abych tady něco koupil, takže jdu do fancy.
Jak auto. A Skadak si kupuje člena. Děkuju za člena. Frajeři, kámo. Skadak si kopl úroveň 2, kamaráde, děkuji ti za takovou mega podporu, kámo, děkuji ti. Děkuji Skadaku, děkuji. Děkuji. Takže není tak špatný ten díku. Není zač, ale je, kamaráde, víte, mezi členama, kamaráde, děkuji, děkuji. A za to, že jsi skoupil úroveň 3, teda 2, dostáváš 60 000 bodů do šopíčku, jako bonus. Jsem někdo ten Deagle? Ne. Já Deagle nehraju, kámo, to je hrozný, kámo, Deagle. GG. Po hře dostaneš 60 000 bodů do šopíčku za to. Please, můžu si s váma zahrát můj... Ale no tak nenadávej svým bratrovi, kamaráde, to se neříká, takové věci o bráchovi, kámo. Takové věci se neříkají, kamaráde. Ani ze strany, ani z legrace, kamaráde, to neříkají to nikdy o tom o svým sourozenci, kamaráde, to fakt jako není dobrý. Ne, to takhle to není, kámo. Když už tak handicapovaný, ale ne takové věci, kámo. Tak ne, tady to neříkej, kam. Nevíš, co se ti může v životě stát a takhle o sobě nemluv. Nebo takhle nemluv o nikom hlavně. Čau mistr, ahoj. To samé. A jedno. To je jedno slovíčko, va. To je jedno slovíčko. To je jenom slovíčka řeknu. A takhle se určitě nemluví o nikom. Nemohu. Odpoledne a tebu zafuku. Jako jsem hrál si ten Vidovská? Ne. Já jsem ho hrál. A měl jsem asi 70 bodů. Pak jsem na to vykašlal. No, protože to bylo s voničem. Já jsem si myslel, že to bude jakože ten mod The Floor is Lava. A to byly normální battle royale, že? No, teď to byly battle royale, já to vím. Proto jsem to nehrál. Já jsem to viděl, on to hrál Kan. Ale já jsem to tryhard, jo. Škoda, že si se mnou nemůžem koupit člena. A proč by si nemohl koupit člena? Však přes mobilní operátora se můžeš koupit. Co někdo křídla? Jo? Majno. Každopádně ti děkuju, kámo, za takovou krásnou podporu, kámo. Je tady další pozor. No. Pojďte dát double res. Ale se. Nice, díky. Díky. Počkej, tady bylo, nebo to je lepší ARK, tady bylo, že jo? Jo. Nok. Jsem říkal, že... Zdravá autem. Jo, utíká, kámo, utíká. Nemám. To je zmetek, co ti uteká, mám z range. Lebo mě to, že toho operátora nejde. A co ti to píše, že ti to nejde? Nebo si to kup přes SpaceX.
Nebo si kup Paysafeku a kup si to přes Paysafe kartu. Pojďme si skoč do obchodu a kup si Paysafe kartu. Teda mi, táta mi chtěl koupit toho prvního, ale já jsem ho přemluvil, ok, tak to jsem to mega rád, tyba, děkuju. Ty jsi teďko třetí člověk, co tady má týho trojku, kámo. Pra dvojku, ten má dvojčičku, to tady má. Třetí člověk. Dead? Dead? Máte sniperku? Já. A dá, jo, jestli bys jim dal, jestli bys byl tak hodnej. Jo. Díky. Kolik máte killů? Já 10. Já mám 2, tak všechno jste vyžrali, tak v pohodě. Pry, já mám 10. Já mám žádnou flow. Ne, to je jedno, kolik má killu, mal někdo toho nejdražšího člena, toho nejdražšího člena neměl ještě nikdo, kámo. To se nabídne tohle. Ale čau, Ducky, ale dvojku si platí kámoš už asi kolik? 18 měsíců si to platí už. Může si někdo bunkry? Děkuji za odběr, kámo, díky. Mám legendary drum gun. Co ho někdo? Drum gunu máš? No ne. Já si ji vezmu. Jako drum guna není špatná, ale můžu si s tebou zahrát. Měš tak přijít do stran. Protože, jo, masku. Protože nemáš vylepšenou tu drum gunu. Ona když ji vylepšíš, když tam máš redukci tady ty věci, tak ona je potom dobrá, kámo. Ale musíš ji vyupgradeovat. Ty vole. Odpoledne, budu za chvíli končit. Nezapomeňte dát like a nezapomeňte klikat na ty srdíčka tam do toho čtyři. Nejdem na ostrov. Čau si máku, čau, ahoj, jsem tady zas. Já, ahoj. Jo. Čekajte na mě. Na ostrov. Jo, čekajte na mě. Jo, jdem na ostrov. Jeďte tam. Nezapomeňte dávat lajky. Čus, ahoj Jirko. Na Hanzinke medailonek. Ahoj všichni. Čauky. Čauky boys. Já jsem taky Jirka, ok. Počkej. Už je konečná, kámo. To tam bude první, kámo. To tam bude první. A kde se medailon, kámo? Jde náš takzvaně rushnout, kámo. Počkej, asi já udělám... Strašně jak nemůžu stavět. Já jsem na to extrémně zvyklý. V pohodě. Jednu rychlovku prosím, hele nestíháme rychlovku, kámo, abych s tebou dal rád hru. Ne, kámo, jdem mu. Už lendí. Máme. Ty budou hodně dobrý asi. Ne, jsou špatný. 60? Jo, on si mě celá tak přitom. Je krek, má jedno, má jedno. Ten co letí dolů má asi 20 životů. Jo, jdu hantit. Tady je můj. Krek? Má jedno, má asi 30 HP. Učíká. Má seriózně jedno. Knock, dostal knock. Ty bohy, to damerka, na skoro 200 metrů. Vem si tu konu kukyně. Let's go boys. MG. Tady je Peter MG Miltman. Miltman je sráč. Já nevím, co to je Miltman, kámo. Pak auto. Záda vám dom. Ty vás Headshot.
pomoc, pomoc. Jau. Se mnou, no. Jirka si právě vyhrál kill. Super kill, kámo. Beru to. Když mi... Když mi babička dá 1000, koupím znovu a toho třetího, OK. Mě tady právě stalo. Někdo mě snipí už je. Tamhle. A Peťa pak... Páťa dostal tečku na headshot, kam? A odkud? Označte mi to, když tak, označte to, já to nevím, kámo, já nevidím. Jsou tam... Jsou na tom mostě. Jo. To 16 dostal týpeček. Neboj se, utek pryč, nice. Utek pryč, kámo. Čo dolů, čo dolů. Nemáš bunkry? Nemám. Tebe se hodil teď. Jaj. Někdo rýbutí. Kde je ten týpeček, on nikam utek. Kámo, tady jo, hej, kámo, tady máš loot, kámo. Nechci. Ty vole. Je tam. U mě. To stále nice. Čo. Aha. Jirka jsem vyžel právě druhý kill. 60. Právě jsem vyžel druhý kill. Bacha, nej plaváček, který bacha dole ještě tipek. Vidím. Crack, je crack, má jedno. Zůraž se jsou taky dead. Bacha dole. 116 dostal. Hlavo. Hlava. Jsem byl já, kámo. No já jsem to taky. Já jsem tady vyhrál si jeden kill, vyhrál si druhý kill. Ty vole, tak ty ho nevyhráš. To ne. Tak tady je sniperka, to byla tam legendární sniperka náhodou. Tak si ji vezmu. Tak si ji vem. Čau Filipe, čauko, čauko. To je dobrá hra tohle. To mě baví ty Zero Bude. Ty úplně jednodušší mě přijde. Tak, zvedneme asi kluky, vememe, ne asi. Jo, můžeme. Se rebootneme tady. Prak P. Ale Péťa bohužel. GG. Dáme double ad. Tři týpci jsou proti nám. Tak. To bude asi duo. A jedno solo. Aha. Já beru portky. Vem, určitě vem. Čau Jakube, ahoj. Já tam zběhnu na tu kartu. Já mám 15 kilů. Cápek nějakej letí. To tam, ne to je bot. To je dron, kámo. To je dron, jsem ten týpek. Zajíčko pod za náma radši, prosím tě, a tam nebudečíš nemůžeš, ale. Ty nemáš pořádně loot. Týpek. Hej, ty jsem ho dal snipe, co je to? Já taky kámo, a já... Je nám ta hra. Dostal v tom autě? Tak já trefnu. To auto mají už na autě. Dostal. Tam, ty vole, já jsem bůh. Já mu dal snipe, když byl v autě. Oh, knock! Ty vole, zajebry. Crack. Crack zemlý. Nice, paráda. Kračina. Dostal crack, dead. Ty vole, hoši. Pěkně. Super. Užívám. Solo, to je win. Zajíčko máš tady korunku. Dík. Máme tady poslední cápka proti sobě. Si myslím teda, ne dva, ještě. Takže dáš zajíčku. Tam máme hry. O. Tak on na zónu vorec. Čau, nespomu. Ty vagon nejvíc, kámo. To je dobrá hra, kámo. Kolik jsem měl killů? Já nevím, asi... Já se podívám, kolik jsem měl killů. 5 killů jsem měl, 3 asistence, kámo. Já měl 17 bombu. Měl 17 killů teda. Tak čus. Čus. Čau. Čau, díky kluci za hru.
Samozřejmě první musíme udělat vždycky to, uložit si ty klipy, kámo. Základ je vždycky uložit si klipy, čete. Na základě těch klipů potom můžete jakoby stavět shorty. Čau, můžu, já budu končit za chviličku, můžu ještě jednu battle royale. Já musím teďkom zapsat ty body, napiš prosím tě do chatu, Skaraku, napiš prosím tě do chatu, je tady ten skedek, Skaraku. Počkej, musím ti toto. Skaraku, připisuju ti 60 tisíc bodů, kámo. Takže budeš mít 65 tisíc bodů, kámo. Takže vítej mezi 60. Dej si vykřičník points, prosím tě, Skaraku, dej si prosím tě vykřičník points, jestli ti můžu poprosit. Jakub Čunka, čuč. Body nejsou, jsou pointy. Kdy bude další stream? Odpoledne bude další stream, odpoledne, co budeš dělat? Po streamu budu pracovat. Odpoledne bude další stream, odpoledne, mezi 3:30. Mezi 3:30 tady budu zase. Takže bude pohodička, čete, pohodička, lahodička. Že nemusíte mít vůbec strach. Please, odpoledne gymnázium, parán, zahrajeme si odpoledne. Odpoledne zahrajeme, přijď na stream mezi prvníma a zahrajeme si, já musím končit. Já musím něco dělat, chámo, ale já nemůžu bejt, sedávat celý den. Odpoledne tady budu, mám ještě nějaký povinnosti doma. Dej, přátelé, já vám děkuju za pozornost, děkuju všem za nový odběry, děkuju tady Skarakovi za takovou velikánskou podporu za 150 korun, děkuji moc. A my se uvidíme odpoledne, mezi 3:30. Zatím se ty lidi mějte, dám vám písničku nakonec a nezlobte, dejte si co dobrého obědu, nabáštěte se pěkně a zatím čauko.